Ahoj, já jsem Honza Pospíšil, jsem tady za Český rozhlas s přednáškou na téma web Českého rozhlasu, problémy a řešení rozsáhlého Drupal systému, nejvíc sexy název, co tam byl. Ve skutečnosti tam chybí Y, protože nejde o jeden web, půjde o celou tu sérii těch webů, jo, což je ta věc, která na tom trošku obtížnější potom. Něco málo o mě, začal jsem spíš s PHPkem, takže do toho Drupalu tahám spíš ty PHPkové manýry, to znamená, že občas to nedělám úplně Drupalově, možná to místy poznáte. Pracoval jsem v Proof & Reason dlouho, kde jsem s Drupalem začínal, takže zase můj tip na web, který hlasujte, je sapeli.cz, to jsem totiž dělal já, tamhle s Davidem. Pracoval jsem jako client-side developer, a to v brněnsko-pražsko-americké firmě Good Data a potom v Booking.com, tom hotelovém službě, takže právě dělám i frontend, i backend. A jsem rád, že mě organizátoři tady dovolili dát přednášku na prastarou technologii Drupal 7, takže byl takový pro pamětníky malinko, tak se omlouvám těm, co tady čekali, prostě jak se budeme ukazovat kompouzery a servisy a tady tyhle věci. Docker, ne, nic takového tady nebude, budeme blíž jako PHP 3 a FTPku než Dockeru a těmhle věcem. I vlastně to rozlišení těch slide, ten poměr stran slajdu 4:3 je takový pro pamětníky. Ať jsem mohl mít širokou hlí, ale z té fotky na Twitteru jsem usoudil, že to plátno je 4:3, tak jsem se spletl. No. Tak. Já ještě zároveň učívám ještě s kolegama datovou vizualizaci a obecně jako vizualizaci dat informací. A vždycky to uvádíme slidem, nebo když potom dojdeme k sekci jako o datech, nebo jaký datový zdroje používat, jaký formáty, tak to uvádíme tady tím skvělým tweetem od nějakého pana o formátu CSV. Že to je vlastně hrozně jednoduchý formát, ale jako hrozně užitečný vždycky bude, protože umí ovládat každý. A jako spoustu věcí se s ním dalo vybojovat. Já jsem pro tuhle přednášku, vlastně, abych to nějak. Že to není fakt jenom pro pamětníky, jsem ho uvedl tady, jsem ho trošku předělal pro kontext tohoto talku a této přednášky. Od Drupalu 7 si pořád myslím, že to je skvělý tool. Právě kvůli tomu, nechci říkat jako, že děti, ale že se dá prostě jako fakt dobře nahekovat, velmi rychle. A člověk se jako rychle dostane, kde potom potřebuje jako nějak tak jako tam podělat trošičku, něco pošroubovat, něco propojit jinak. Asi něco, když vám prostě zdechla někde Škodovka 120, tak jste byli schopni to nějak jako dát dohromady. Když vám dneska odejde auto, tak máte trošku problém, pokud nejste jako fakt expert. Ještě se zeptám, kdo z vás udržuje nějaký větší Drupal 7 web ještě? Jakože, jo, to jsem tak čekal, že minimálně každý má ty své projekty z minulosti, ty koule na noze, co má připoutaný a nemůže se jich zbavit. Snaží se vygoustovat toho klienta, nefunguje to, nedá mu to nikdy. Pro ukázku jenom, co se myslí těm webama Českého rozhlasu, abyste měli vlastně nějaký kontext, teďka bude několik slidů k tomu kontextu a potom se budeme bavit už konkrétně o těch projektech. Takže jde vlastně o všechny celostaniční, celoplošné stanice, Radio Wave, Radiožurnál, Dvojka a tak dál, různý doplňkový weby, Český rozhlas informace a tak dál, regionální stanice, každý kraj má svoji stanici a tam má svůj web, který je trošičku jiný než ostatní krajské weby, různý specifický weby, tak třeba půjde tu 68, a potom úplně nějaký weby, který z části vypadají, že jsou chyba, ale chyba nejsou. Jo, radioakustika. Tyhle věci nedělám jenom já, jsou tady i ostatní moji kolegové Pepa a Jindra, kteří na těchto webech pracují, jo? Že to není to, jako já tady prezentuju vlastně to dohromady, ale není to moje práce, jo? Takže všechno, co tady vidíte, je práce nás takhle 4 a ještě dalších lidí v rozhlasu. Další web, irozhlas.cz, o tom jsem už mluvil na jednom meetupu, tady se mu nebudu tolik věnovat, je to zpravodajský portál Českého rozhlasu, je dělaný trošičku jinak a ten jsem třeba dělal víc já, ale jenom abyste viděli, že to je taky vlastně patří k tomu. Co je zajímavý právě a co zároveň to zajímavý a zároveň to potom hrozně komplikuje práci, že celý Český rozhlas, to, co jste tady viděli, tak je jedna instance Drupalu, jedna databáze a jedna codebase. Jo, není to žádný jako multisite, nic takový, prostě jeden adresář, jedna věc a Moodle domain nad tím. Jo, to je jediné, co rozděluje ty weby, co jste viděli. Kdybych to dal do nějakých čísel, abych dokázal nebo podpořil, že to je jako ten větší instance, nebo jak to bylo na začátku napsané, tak tohle jsou nějaké čísla aktuálně vytažené jako z produkční databáze. Jo, takže vlastně máme třeba 56 domén, skoro 1 000 000 nodů, 100 000 termů a tak dále. 260 views. Prosím? U čeho? Jo, chybí tam nula samozřejmě, jo. 983 000. Tohle množství přináší spoustu komplikací, které člověk třeba nečeká. Pro mě to byl třeba první větší web, který měl vůbec. Řekl bych, že do té doby můj rekord byl bez těch 3:0, bych tak řekl. Jo? Ty ostatní weby, sapely, prostě člověk tam má pár článků, pár produktů. Když přesáhne 1 000 nodů, tak si říká jako super, když má ten nit 1 000, že to je jako slušný web.
tak tady tohle je malinko jiný. Co se týče návštěvnosti, což je samozřejmě důležitý, kdyby tenhle web prostě někde si ležel a nikdo na něho nechodil, tak tam může být těch nodů miliarda, je to jedno. Tady je zase vytažený čerstvý data, relativně čerstvý data z Analytics, počet zobrazených stránek za den. Jo, to abyste viděli tu míru, tak to je v kontextu dubnu, březen, duben, květen. Jo, takže se držíme kolem nějakého 500 000 zobrazených stránek denně. A když se jako na load balancer, tak tohle jsou nějaký data, není to moc vidět, pardon, já jsem to screenshotoval. Počet requestů na load balancer za vteřinu. Jo, takže nějakých přes den třeba 300 requestů za vteřinu. Tak, to je ten kontext. To je ta větší instance, aby se si dovedli představit, pokud máte větší, tak tím pádem třeba tohle pro vás nemusí být. Pokud máte menší, tak se tady třeba můžete nějakou zajímavost dozvědět. Já, když jsem si tu přednášku hlásil, tak jsem si napsal takovou hezkou osnovu 10 bodů, co tady chci říct, a říkal jsem si, jak to tomu budoucímu Honzovi hezky jsem připravil, jak to jenom hodí na těch 10 slajdů a bude to. Včera jsem minulýho Honzu dost proklínal, protože jsem zjistil, že to nejde pojmout nějak rozumně, ta prezentace. Protože by to byla onboarding prezentace pro vývojáře rozhlasu, což samozřejmě nechci, jo, to by vám k ničemu nebylo, pokud nám nechcete nastoupit, pokud byste chtěli, pokud vás to třeba zaujalo výrazně, tak mi určitě dejte vědět potom. Ale snažil jsem se to vlastně udělat nějak tak, aby jste si z toho mohli něco odnést, jo? Kdyby nějakou parciální věc jenom, takže jsem zvolil můj oblíbený prezentátorský postup, když si nevím rady, který nazývám pejsek a kočička dělají prezentaci. To jsem takhle nasypal všechno, co jsem našel různě, různý screenshoty, různý obrázky, různý kusy kódu a teďka vám takhle všechno tady vysypu a vám buď z toho bude to bříško, anebo si třeba z toho právě něco odnesete do vašeho webu, který může být i Drupal 8, protože ty věci jsou podle mě obecní. Já se ještě zeptám, je tady někdo doma v databázi, kde je víc nodů než milion, jenom abych tak se když tak potom, není, dobrý, tak aspoň něco. V rychlosti ještě řeknu tu infrastrukturou, architekturu spíš. O infrastruktuře se tady moc bavit nebudeme, protože to vlastně je mimo rozhlas. Jo? My si sami nejsme správci těch serverů. Minule jsem na tom mluvil trošičku nadával, situace se zlepšila od té doby, takže teďka už to úplně minu. Je to klasický, prostě máme tam databázi a kód, nad tím je modul domain, který to rozděluje na dvě jako sekce. V jednom je ten e-rozhlas, to znamená, když doména se rovná nějakému IDčku, tak se potom používá separátní, to jede svým způsobem, který je hodně založený na entity field queries a paragrafech, a naopak ty ostatní weby, co jste viděli, všechny kromě i rozhlasu, jsou na views a page managerovi. Jo, to je to primární, jo, pardon, já tady koukám, a ten slide je až tady. Jo, tohle je vlastně takový, kdybych měl vzít big picture modul, co jsou použitý, který to všechno drží pohromadě, tak to vypadá nějak takhle. Co týče infrastruktury, to je serverové, tak je to úplně jako klasický load balancer s proxy cache, Apache, databáze. Já jsem PowerPointu, ta v Keynoteu nejsou ty obrázky pro servery a databáze, tak jsem vzal nějaký náhodný jiný obrázky, co tam byly. Jo, není tam nic nestandardního, je to prostě ta věc, kterou vidíte na každém obrázku, jak to vypadá, jenom se liší, jestli prostě je ten varnish bokem, nebo je v tom, jestli to dělá Nginx, nebo tak, kolik máte databází, a tak, nic jako velkýho. Samozřejmě nejzásadnější věc, asi tušíte, u všech webů větší je cacheování. Prostě to je základ všeho, bez cacheování to nemá cenu spouštět, je to ta věc, kterou musíte prodiskutovat nejvíc. Takže budu se bavit nejdřív o té Drupal cache na úrovni těch Apache, potom řeknu něco málo i k té naší proxy cache. Takže máme to založené na těch dvou modulech, samozřejmě jako bez entity cache pravděpodobně web ani jako nespouštíte na Drupalu 7, by ani nešlo. A pro ty views jsme používali, nebo pořád používáme z části view content cache, která řeší vlastně invalidaci views na základě změny obsahu, ne času. Jo, to znamená, že to views, když se třeba nezmění jeho obsah, tak může být v cache klidně dny, a neinvaliduje se, což je samozřejmě super ve chvíli, když máte drahý views, k čemu se dostanu, protože máte hodně dat. Že přichází série takových typů, to jsou ty věci, které byste si mohli odnést, odtud to jsme se vlastně naučili za ty poslední dva roky, většinou tím, že nám ten web vůbec nejel a museli jsme ho jel velmi pomalu a museli jsme přijít na to, k čemu to je. Čím vlastně trošku navazuju, co říkal Martin, ať aspoň sdílíme teda ten kód a tak, jsme to moc nenazdíleli zpátky do komunity, protože naše řešení jsou velmi specifické, tak aspoň tímto způsobem se snažím jako teďka vrátit nějaký know-how, co jsme tam nazbírali horko, těžko, často, tak ať vy ho máte, jako už třeba ten stejný problém budete řešit, tak ať to máte jednodušší. Takže první věc, která nás vlastně nejvíc trápila, než jsme na ní přišli, že je ten problém, právě tím, že byl oddělený jako by serverová infrastruktura od nás, je škálování memcache. To znamená, my jsme úvodní situace byla zhruba takováhle, že jsme měli, myslím, dva web servery a na jednom z těch web serverů zároveň bydlela instance memcache. Jo, takový klasický setup.
A postupně, jak nám rostl ten objem dat, protože jsme začínali třeba ten těch nodů, tam bylo 100 000 a postupně jsme rostli, tak jsme jako přidávali ty web servery a vypadalo to tímto způsobem. Jo, druhý a třetí, čtvrtý. Tohle byla ta situace. Takhle jsme hrozně dlouho jeli a hrozně jsme se dívali, proč je to hrozně pomalý ten web. Jo, proč máme každý deploy, nám to málem se střelí, proč je všechno hrozně pomalý, proč jsou přihlášení, lidi to mají hrozně pomalý a tak dál. Je to kvůli tomu, že totálně úzkým hrdlem se stala síťová karta toho jediného nodu, co měl tu memcache. Protože když máte v té entity cache třeba, že jo, máte tam 1 200 000 souborů a 800 000 uzlů, tak máte 2 miliony věcí, které můžou být jako v té memcache, v té entity cache. A najednou každý request to prostě chce jako stovky těch dat, takže jsme se dostali k tomu, že ten 100 megabit, co tam byl, tak prostě přestal stíhat a hlavně to bylo prostě totálně úzký hrdlo. Když ten, třeba ten server zrovna byl zatížený, třeba při deploy, tak jsme vlastně byli bez cache, tím pádem jsme byli bez systému. Takže jako tip jeden, zkontrolujte si, pokud jako škálujete servery, co se třeba ne vždycky stane, když máte menší web, nebo všechny moje ostatní weby, typicky jsou si jeden web server, jedna instance memcache a zdarec. Jo. To mě vůbec nenapadlo, že tenhle problém tam může být a proto vlastně nás to až dost pozdě napadlo řešit vůbec tady tohle, že to může být problém. Takže první bod. Druhý bod, vlastně celý takový balík problémů, který vás můžou potkat, když děláte velký web, to znamená, že na tom víc lidí, máte tým lidí, který je rozdělený, jakože máte část nějaký backendáků nebo lidí, co jakože víc programujou, máte tam skupinu ještě site builderů, těch lidí, co vlastně vím, připravujete ten systém, oni ho prostě jenom z těch views třeba naklikávají, tvoří ty weby, protože je to spoustu webů, který musí někdo tvořit. A člověk by řekl, že výhoda toho Drupalu je, že tam má ten modul views, to znamená nějaký UI, nad kterým se ten člověk prostě tady pokliká, tady nastaví filtr, tady si zvolí fieldy jinak, seřadí si to podle něčeho a tak dál a prostě podle nějakého zadání ten člověk je schopný to v té šabloně krásně vystavit. Jako, kdybych zase ten Drupal nějak připodobnil třeba k Doomu, tak views je prostě final boss, to je největší jako no-no u velkého webu ever. Jo. To je prostě věc, která by... Byste se měli ptát, vůbec, jestli to potřebujete ten modul u větších webů. A pokud si řeknete, že jo, tak byste si stejně mohli říct, měli říct, jestli to nemůžete udělat nějak jinak celý. Jo, ta daň za to, jak je to pohodlný, je hrozně vysoká. Protože tady to UI, který je prostě krásný, jo, je pohodlný. Já samozřejmě u všech menších webů ho používám na všechno, protože je to hrozně bez práce, člověk potom může ty weby sekat hrozně rychle. Ale člověk by měl vědět, co se na pozadí děje. Jo? Že prostě každý filtr znamená nějaký join, každý kritérium řazení znamená nějaký join. Což je v pohodě, když máte databázy, tabulky, které mají stovky položek, je to jedno, ale když máte tabulky, které mají miliony položek nebo desítky milionů položek, máme tam i takový, tak najednou jako nějaký, když někdo střílí náhodný joiny, tak je to dost problém už potom. Jo? Takže když potom ta stránka, nějaká třeba poskládaná homepage Wave, generuje takovýhle selekty, jo, to je prostě reálný screenshot a to jsme jeli na začátku. Jo, každý z nich třeba zabere 3 vteřiny. A máte jich tam 10. My jsme třeba za začátku, když jsme začínali, tak ty homepage se běžně generovaly třeba 1.5 minuty. Jo, ale na lokálu to jelo rychle, protože tam člověk měl pár těch uzlů. Dotazy byly pomalý, ale jako to znamená, že netrvaly milisekundu, ale 20 milisekund, co se posčítá, je to jedno, protože si to vůbec nevšimnete. A máte to, dáte to na produkci a vypadá to, no. Nevím. Používáme MariaDB, ale v jaké verzi to teďka nevím. Můžu to samozřejmě říct hned po tom, co skončíme tady, protože... A co posunuli? Jakože... Co? Jo. Jako samozřejmě, jako to je ta věc, jako pořád i ten celý site building je vlastně... nějaký hledání kompromisu mezi tím jednoduchým vývojem, jako co doženete tím hardwarem, jo, že posílíte servery, dáte víc serverů, dáte silnější železo, versus to, co prostě vám zpomalí ten vývoj, že to budete psát třeba ručně některé části, což samozřejmě komplikovanější, než když vám to nějak někdo na site builduje. On obecně u velkých dat už člověk musí znát, jako jak funguje databáze, jak fungují indexy, aby se nedostal do takovýchhle problémů. Úplně nejzákladnější, úplně triviální dotaz, co by tak člověk řekl, má node, který má field jako datum publikace, je to separátní, není to jako create, není to change, je to prostě separátní field, který bydlí v separátní tabulce a chcete najít prostě 10 nejnovějších článků. Jo, prostě úplně základní use case, protože chcete mít někde blok aktuálně. Tohle je dotaz, který byste si napsali třeba i Lučo. Jednoduchý problém je, že s těma datama našima trvá 25 vteřin. Jo, protože děláte s order by nad najednou spojením, který nemá index. Jo, když se podíváte na explain, což je věc,
kterou musíte prostě znát, když děláte velký web, tak v tom týmu musí být aspoň někdo lidi, jeden člověk, ideálně víc, kteří prostě ví, co znamená explain databázi, že explain, select a pochopí, co třeba znamená, nebo tuší, co znamená tady tohle. Tohle třeba znamená, že ta databáze u mě dělala file sort nějaký růčo těch 453 tisíc řádků, což samozřejmě trvá. Lokálně se vám to nestane, protože tam máte třeba prostě 5000 uzlů a to trvá takhle, ta databáze to často zoptimalizuje, že to stejně by ty indexy nepoužívá na tak malé množství, ale u těch větších je to potom jako velký problém tady tohle. A tohle vlastně jsou plný ty views a víceméně nemáte šanci to nějak si pohlídat, co se tam děje. Jo, tady teda ještě takový další tip. Když to takhle založíte, ten field, nevím, jak to funguje v Drupalu 8, myslím, že tam to je v pohodě, tak on Drupal na ten sloupeček field data publication value vůbec nedá index. Jo, takže no to si dejte pozor, že my jsme třeba u některých tady těch tabulek ty value sloupečky doindexovávali, protože v tom původním, co vytvořil Drupal, ty indexy nebyly. Jo, ale se dostanu k tomu dál ještě indexy základ. Takže tip číslo 1a, já jsem to, jak jsem ty slidy dával dohromady, tak mě trošku ujelo to číslování a nechtěl jsem to pořád měnit. Že prostě musíte znát explain, musíte znát, co znamená prostě slovíčko explain, jak ho použít v SQL a co vám chodí za výsledky. Jo, tady třeba schválně ukazuju explain toho dotazu. Kdybyste třeba chtěli data za posledních za poslední měsíc někde zobrazit. To řeknu, to já si jako zjednoduším, chci mít prostě někde 30, za posledních 30 dnů, udělám to takhle, zase vidíte, je to pomalý relativně, protože using where, to znamená, že musí projít všechny ty sloupečky a ručně zjistit, jako jestli tam patří nebo nepatří, jestli tu podmínku splňuje nebo nesplňuje. Můžete přidat index, což je ta věc, co jsme udělali, jo, obecně prostě musíte přidávat indexy na sloupečky, přes který dotazujete. A najednou se to prostě výrazně zrychlilo, ten čas tady to je jedno, ale už to jen ukazuje using index condition, to znamená, použili jsme podmínku, na které byl index. Jo, to znamená, že najednou už nemusí procházet všechny řádky, ale z toho indexu si rovnou vytáhne těch 8400 týká a dává mi zpátky. Jo, úspora je obrovská. To se také nastavíte krásně a udělali byste to v Drupalu. Řekli byste si, OK, někomu jste řekli, mám to připravený, tam index, nabildí mi prostě někde box vpravo aktuálně za posledních 30 dnů nebo tak něco. Člověk by použil views, dal by tam, povolil by si date views, nebo jak se jmenuje ten modul, a nastavil by si prostě do filtr kritérií, ať mu dá publikaci všechno, co je minus, větší než minus 30 dní. Jo, to je taková ta podmínka, co se tam použije. A zase bohužel, protože jako problém třeba s modulama v Drupal obecně je, že jsou, jako všechny mají vyřešeny ty security issues. Jo? Moduly v Drupalu jsou obecně velmi bezpečný, protože bezpečnost řešíte u malého webu i u velkého webu. Jo? To je prostě problém, který je, to je vlastně vlastnost systému. To není věc, kterou jako si rozmýšlíte, jestli chcete řešit nebo nechcete řešit. To prostě musí tam být. Problém je s tím, že výkon už není jako úplně vlastnost často, protože ona často se schová v tom, že u malých webů to prostě ty dnešní železa udělají tak rychle, že ani nevšimnete, že máte problém. Jo? Což máte potom problém, až máte toho obsahu hodně. Ten dotaz, co to vyplivne v takovém případě, a ho jsem ho tady dal ještě bokem, vypadá takhle. Jo? On vlastně vezme tu hodnotu, to je těch minus 30 dní tady tohle, a ten sloupeček v té tabulce provede tady těmahle jako databázovýma transformacema, aby z něho udělal stejný formát, jako je tady tohle číslo. Jo? Aby tam nebylo takový to T a čas. Jenže problém je, ve chvíli, když vysáhnete na sloupeček, na hodnotu sloupečku, na kterým je index, tak už ten index nemůžete použít najednou. V tuhle chvíli ta databáze, ač tam má index, tak už se používá where a zase vám musí projít všechny ty sloupečky. Jo, takže tam můžete mít indexu, kolik chcete, a dokud views vytvoří na pozadí dotaz, který ten index nevyužije, protože použije nějaký transformace, tak máte smůlu. Jo, to, co jsme třeba udělali my jsme si napsali nějaký vlastní handler jednoduchý, který řeší to, že transformuje tohle datum tak, aby odpovídalo, jak vypadá ten sloupeček v té databázi. A tím pádem potom se může použít ten index pro to porovnání. Jo, takže to je třeba jako jeden z mnoha takových optimalizací, který jsme řešili. Mhm. Ne, tohle je podle mě jednodušší programátorsky, protože si prostě to transformovali, nevím, proč zvolili tenhle způsob, jo? Nevím. Jo, takhle řekl bych, že asi obřejmě se bude jednodušší transformovat ty data, jo? Protože ty vlastně víš, ten modul ti řekne, ten view modul ti řekne, ten field modul, date modul ti řekl, v jakém formátu se to ukládá, potom se můžeš transformovat, jak chceš, protože tady můžou být podle mě jiný jako věci, než jenom tady tohle. Nevím, já jsem se na to nekoukal, protože jsem to potřeboval rychle vyřešit. No nebyl ten čas, jak říkal Martin si, na půl dnes. Tady není právě, to je právě, možná záleží, jak to potom ukládáš, a my si ukládáme ten čas v tom ISO formátu. Jo? Možná, kdybychom to měli jako timestamp, tak zase máme legacy, že to máme takhle uložený, tak by to třeba bylo jinak.
Jo, jde se o to pořád ad hoc koukat do těch dotazů. To jo, ale jako v tomto, tady, když se bavíme o téhle optimalizaci, tak prostě jestli máme string nebo integer jedno, dokud tam byl aspoň nějaký index, tak je to pořád jako výraznější boom, než tam nemít jako nic. No. Tak, další třeba krásný dotaz, co si člověk jako nakliká v tom views, trvá 36 vteřin, jo, to teďka přisuzujeme těm velkým datům. A takhle to vypadá, když se na to podíváte v tom preview, jako hezký dotaz, a pustíte to na produkci, jo, na web. A najednou zjistíte, že ten dotaz trvá 70 vteřin, a ne 30 vteřin. Jo. Jiný rozdíl je, a já jsem to se zvýraznil, zkusím tady přesunout, je, že najednou z ničeho nic se vám tam objevil nějaký jako dodatek, nějaký check na nějaký permissiony, o kterým jste vůbec nevěděli, že tam má být, že tam jako se najednou, kde se vzal, tu se vzal, a zdvojnásobil dobu toho dotazu. Jo. Což je dost šílený na to, že když to potom představíte, že takovýhle stránek máte prostě stovky a najednou vám tam někdo z ničeho nic se dodal, takováhle věc, která to zdvojnásobí, jako teda to zpomalí na dvojnásobek, a to se nebavíme jako 10 versus 20 milisekund, ale 30 versus 60 vteřin. A je to jenom kvůli tomu, že default v Drupalu u views je tady nějaký vypnutý tady ten disable SQL rewriting. To znamená, že potom na to ještě někde jako časem chytne nějaký node access modul a naháže tam tady tyhle checky. Jo, což zase věc, co třeba vy nečekáte, a vy jste si tím svým views jistí, že tam máte prostě filtry nastavený, takže tohle chcete zobrazit a nic jiného. Žádný permission checky. A jenom tím, že nikdo nezatrhne tady ten skrytý checkbox, který je schovaný prostě někde, tak najednou vám ten dotaz trvá 60 vteřin místo 30, jo, což je šílený a je to věc, kterou třeba toho site builder nemusí napadnout vůbec, jo, že takováhle věc tam je. Zase problém s views. My jsme potom zautomatizovali řešení, že máme možnost jako automaticky tohle zatrhávat u všech frontendových views, že prostě zapneme jednu věc a on to tam někde jako vždycky nastaví v nějakým tom hooku předtím. Ale zase pozor na to, jo, to přesně věc, která, když prostě jenom byste vzali současný web, i třeba všechny moje weby, kdyby vzal starý, a data, co tam leží pod tím a znásobil tisícem nebo milionem, tak přesně budou mít všechny tyhle problémy. Jo, z toho plyne typ číslo 1b, tu a tam si na serveru nechte běžet jako slow query log. A to nemusíte řešit žádných jako 100-200 milisekund, klidně si tam nastavte 5 vteřin rovnou, ať tam toho nemáte moc. To, co vám vznikne, doporučuji, zase budou občas nějaké tipy na tooly, projet tady tímhle nástrojem persony, která umí ty logy jako velmi dobře zagregovat. To znamená, když byste měli třeba dotaz, hodně moc pomalých dotazů, který se ale liší tím jenom, že mají jiný parametr. Jednou tam je třeba nit rovná se něco, po druhé nit rovná se něco jiného, ale pořád o stejný typ dotazu. To znamená, že pravděpodobně se děje z jednoho místa a to je to pomalý. Tak tady tenhle nástroj, ten slow query log právě zpracuje, dostane to takový report, kde máte ty dotazy jako kdyby v uvozovkách znormovaný. To znamená, tady tenhle dotaz je třeba na pořád jako jeden z našich nejpomalejší a právě se liší v tom, který nit tam je. To znamená, kdybychom ho viděli jako jednotlivý ty dotazy, tak prostě budou někde poschovávány v tom logu. Ale díky tomuhle toolu, který je znormalizoval, vzal z toho jenom to čistý SQL, tak najednou víme, že to je to, co prostě nás stojí 31% času, tady tenhle jeden dotaz. A potom asi má cenu jako začít hledat, kde se ten dotaz bere, který views ho dělá a tak dál. Jo, ale bez tohoto toolu by to člověk nezjistil, protože by to bylo prostě někde schovaný jako překladu. Takže typ číslo 2, už jsme překonali 1A a 1B. Views je teda zlý pán, podle mě. Ale má ještě k tomu teda všechno plyne z toho datového modelu Drupalu. Jo? Samozřejmě, když chcete mít obecný datový model, což Drupal musí mít, tak prostě nikdy nebudete mít rychlý dotazy. Jo? To jde prostě úplně proti sobě. Buď děláte aplikaci, kterou si optimalizujete od začátku pro to, co potřebujete, anebo máte obecnou věc a musíte prostě víc potom dohánět nějakou jako mazaností, hardwarem a tak dál. Jo? Třeba příklad, když vezmu redakční systém i rozhlasu, tak oni mají takový defaultní, tam jsem teďka nenechal nic, jo, to mělo být všechno, to už je publikovaný. Tenhle jednoduchý přehled, jo, prostě nějakýma filtrama, udělaný na views, tak je hrozně pomalej, jo, vždycky bude, protože prostě se spojuje uživatel, jedna tabulka, rubrika jsou nějaký, publikováno jiný field, stav je jiný field, rubrika něco zase dalšího, prostě nikdy to nepůjde udělat rychle tady tohle, jo, když to chci mít real time zároveň, jasně, mohl bych to sypat někam do Elastiku nebo do Solaru, ale to zase zpomaluje ukládání článku, kdybych chtěl dělat prostě pořád. A dělat to cronem je no way, jo, prostě každých minutu, pět minut je hrozně pomalý. Redakce novin, jako je iRozhlas, iDnes aktuálně, ty věci potřebují prostě do vteřiny, tady musí být hned ty věci. Jo. Není možnost žádné takovéhle technologie a bohužel vzhledem k tomu, že tady jsou data roztahané asi z 6 nebo se 7 tabulek, možná víc, tak to bude vždycky pomalý. Takže aspoň děláme nějaký optimalizace, že třeba na té první stránce, kde se dá, bez filtrů se dá nějaký natvrdover, nitro větší než nějaký číslo, aby aspoň se to prostě to sortování minimálně bylo na menším vzorku dat. Tento
zkoušel, já se tomu dostanu, my tam tady tohle volíme častěji. Bohužel, když chceš mít ty filtry, tak to třeba jako ta pohodlnost tohoto je větší, ale bohužel tím, jak je to roztrkáný, tak to si moc velké úspory nedosáhneš. Jo? Tady prostě reálně fakt potřebuji těch tabulek spoustu a tam je jako smůla. Na frontendu i rozhlasu je hodně views, který místo entity field query jsme si potom přepsali úplně do SQL a přesně to takhle byli schopni jako stahovat. Že jak nahradit views? Taková věc, jako když máte web, který s těma views je, tak jaký jsou možnosti, co s tím dělat? Jo, protože třeba u iRozhlasu nebo u rozhlasu obecně je problém, ale tam v uvozovkách to není problém, to je prostě vlastnost, je to vlastně, funguje to hezky, že všechny ty šablony, ty boxy, co jste viděli u těch webů, jsou s těma views provázaný. Jo, prostě řeší i tam to mapování na ty šablony, prostě počítá se s tím, to znamená jako říct, hele, dáme views pryč a uděláme to vlastníma query a budeme to řešit nějak sami, je jako no way, to nejde. Jo, to prostě by se muselo udělat celý znovu, je to zbytečný, protože to jinak funguje docela dobře. Takže co děláme v některých místech, když najdeme fakt nějaký fast pomalý views, je to fast pomalý views, tak který je vlastně do té stránky dáváno pomocí page manageru, jo? Takže ono je vlastně daný někam na to místo a my ho obalíme do custom panelu, který si připravíme. Ten panel tou nejoptimálnější cestou, co jde, získá ty nidy, co jsou potřeba, prostě třeba custom query nebo dotazem do nějaké jiné služby nebo cokoliv. A to interní views, který vlastně ty data zobrazuje správně nastavený vizuálně, tak mu uděláme všechny filtry, mu odděláme, tím pádem všechny joiny jdou pryč, order by jde pryč a zůstane jenom kontextuální filtr na nidy, na libovolné množství nidů. Ten panel získá optimální cestou ty nidy a šupne je dovnitř do toho views, views se vyrendruje, získám zpátky ty hezký data, seřadíme správně a panel renderu dál. Takže jsem vlastně, jako kdyby to views vykosil, zůstal rychlý views, který se správně renderuje a já do něho jenom dávám ty správné data potom. Kdybyste to chtěli vidět v kódu, tak tady mám takovou ukázku, jak to děláme u iRozhlasu někde, když se renderují články. Tohle tady by ta rychlá část, která získává data z iRozhlasu, jak nějaký články z homepage, blablabla, prostě nějakou množinu nidů. Potom si na základě nastavení toho views, což je vlastně jediná konfigurace toho views je, toho panelu, je právě do kterého view a do kterého display ID ty data má šupnout. Potom je tam dá do toho, tady vlastně to views čeká na ten, tam je ten exposed filter, tam je ten kontextuální filtr připravený. Vyrendruje se to, musím to znovu seřadit, protože to pořadí těch nidů chci mít stejný, jako bylo v tom poli, to views mi to samozřejmě tak nevrátí, protože ta databáze to nevrátí ve správném pořadí, tak je tady nějaký rychlý jenom sort toho zpátky, aby to odpovídalo a vyrendruju to views zpátky. Takže takhle jsem třeba schopný views, který trvalo 30 vteřin, stáhnout na libovolnou dobu, co jsem schopný jako si získat ty data rychleji. Jak já najdu rychlou cestu na získání těch dat, těch nidů, tak rychle můžu mít potom to views, aniž bych musel měnit šablony. Jo, je to třeba postup, který používáme docela často na propojení, zejména nějakých jako složitějších věcí. Aha. To, kolik myslíš strašně moc teďka? Bavíme se třeba o milionech nebo o tisících nebo? To by nemělo, protože to je, pokud máš na tom nidu index, tak to on si ten interně rozbalí na vernit, rovná se tohle, or, tohle a sebere to z indexu rovnou. Jo? Takže, ale tam jde o to, že my tady do těch nidů posíláme jako nejvíc jako řádové jednotky těch nidů. Jo? I kdyby to byl problém, tak vlastně tam jde o obsah jenom toho boxu, který má třeba jako 10, 20 položek. Ale i kdybych byl třeba 100, 200, 1000, to pořád by neměl být problém. Pořád by to mělo být jako dost rychlý, protože ten dotaz je čistě nad tím indexem. Vůbec nemusí do té tabulky v tu chvíli. Mhm. To máme taky nějaký dělaný takhle. Ano, jsou takový, vlastně my tam třeba do některých místech to mají Pepové takové řešení, že některé filtry, aby se to právě nemuselo naklikávat. Další věc, která je vlastně dost otravná, je vlastně udržovat, naklikávat ty views, exportovat do features, protože všechno, co ve features, je prostě kód v databázi, to je špatně. Jo? Celý koncept features je špatně. A proto mají právě kluci, že část těch filtrů se vlastně nastavuje automaticky skrze tady tyhle hooky. Jo, a to je vlastně byla podobná věc, takže jo, taky se to dělá na některých místech. Tady to je třeba kvůli tomu, že se vlastně propuje ještě ten iRozhlas trošičku bokem, tak vlastně ta služba, která získává ty nidy z toho iRozhlasu, je udělaná takhle, protože by to ani nějak nešlo, protože by se na ty views se blbě napojovalo. Tak, to byla jako jedna část obecně k views.
A přicházím k další takové části. Co má člověk problém, když má hodně URL, což my máme, jak jsem to říkal, máme 60 domén, skoro dejme tomu milion obsahu. Měli jsme možnost to nedávno zobrazovat cokoliv, kdekoliv, tak plus všechny ty rubrikové stránky, dostáváme se na desítky milionů URL, který ten web má. Jo. 60, 70 milionů URL, jen toho hvízdne. Váš cíl je počet zredukovat, protože vy vlastně můžete URL celkem jednoduše celý ten výstup kešovat potom na nějaké proxy keši, varnishit, cokoliv tam máte, ale samozřejmě, když těch stránek máte fakt hodně, tak to místo tam jako ubývá a stejně nakonec budou někde nějaký jako URL, který zrovna nebudou nakešovaný, když tam běhne bot. Takže vždycky si jsem se měli ptát, jako jestli potřebujete třeba URL termů. Jo? Pokud si řeknete ne, tak prostě celkově se bloknou termy a máte najednou o 100 000 URL míň, který musíte řešit. Obecně takový tip spíš před backendem vždycky odřešte takový ty parametry, které jsou nutné jenom pro JavaScript, UTM a ten FBCLIT. Tyhle věci vůbec nepatří, aby probublali na ten web server, protože vám se vzniká unikátní adresa a tím pádem unikátní cache záznam. Pokud by to nemáte jako nastavený správně na tom varniši právě, aby to nepočítal tyhle parametry. Jo, protože query parametry je součást URL. Pokud máte UTM parametry jako z Analytics nebo FBCLIT u toho sdílení z Facebooku, tak máte unikátní adresu pro každý klik z Facebooku. Jo? Najednou máte prostě cache v háji. Že tyhle dva parametry, pokud neodřezáváte, začněte odřezávat. Server je nepotřebuje, potřebuje jenom ten Google Tag Manager nebo cokoliv, co je na tom frontendu, nebo jaký Facebook Pixel. Jo? To jsou věci, které se k tomu dostanou stejně až v klientském prohlížeči. To je takový nesouvisející tip, který ale ušetří věc. Tip číslo 3a. Zkoumejte, co se vám z Drupalu děje. Zase dřív žádný vlastně současný webu jsem to nikdy nedělal. Prostě Watchdog byl takový jako jáma, do které se sypaly věci. Bylo mi celkem jedno, co tam je, protože ten web fungoval. Tady je to docela nutnost, abyste zjistili třeba po deploy, jestli vám to jako rozbilo, nerozbilo, protože rozbit se to může. My nemáme vystavený žádný jako Elk stack nebo něco takového, zase je to historicky z těch důvodů, jakou smlouvu jsme k tomu měli. Byli jsme tehdy rádi, jsme se dostali k syslogu aspoň přes FTPko 21. století, ale ani to jako nevadilo, nakonec jsme si napsali vlastní tool, který mu říkáme Drupalový log, neboli Derlog. Což je tool, který se pravidelně jako načítá ten syslog, procesuje ho nějak a vlastně nám z toho tvoří nějaký kategorizaci, kam se koukat. On to vlastně každou tu událost, každý ten řádek v tom syslogu je schopný jako skategorizovat, jestli je to událost je OK, to znamená, víme o ní, padá tam, protože to je článek byl publikován. Jo? To je vlastně věc, která je v pohodě, ale v tom syslogu je. Můžeme explicitně říct, co není OK, na co se máme kouknout a potom máme jako nějaké události, které jsou nerozhodnuté. Jak to vypadá technicky, zase bych něco ukázal. Představte si, prostě procesujete ten syslog, každý ten záznam má u sebe typ toho eventu a pro každý typ eventu máme udělanou nějakou třídu, která řekne, když to projíždí, jestli to je OK nebo ne OK. Jo, je to PHP kód, takže jsme schopni si napsat úplně cokoliv. Tady třeba tohle vlastně odfiltruje všechny, jakože právě seriál was updated. Jo, tak tady tímhle řádkem máme jistotu, že všechny tady tyhle stovky řádků jsou prostě někde uklízeny a my nemusíme vůbec řešit, nemusíme na ně koukat, když děláme nějakou analýzu toho logu. Tady takovýhle tříd, mini tříd máme třeba 60, jak nám postupně přibývají ty typy událostí. Jo, takhle to potom vypadá, tady typicky vidíte útok, kterýho by se třeba normálně by se ho nevšiml, je to tady tohle, nejčastější útok v úzovkách robotický na i rozhlas, nebo obecně na rozhlasí weby, pravděpodobně i na vaše weby. A to je, když, vlastně, když máte někde na webu na frontendu exposed filter, to znamená, že najednou k té URL máte nějaký get parametry, které tam jsou, tak se to hned chytnou tooly, který řeší automatický SQL injection. A zkouší vám tam právě bombit různé věci, ze kterých oni potom zjišťují, jestli ten backend je nebo není zranitelný na SQL injection. Což samozřejmě je celkem v pohodě, protože samozřejmě view si to odchytnou, že zahlásí to jako illegal choice, protože takovou věc v tom expose filtru prostě neočekávají, je to krásný. Problém pro nás výkonově je to, že každá tady ten pokus, ten hack je unikátní URL. Jak jsem ukazoval, view jsou pro nás hrozně drahý, takže když máme stránku, která se generuje 30 vteřin, my ji nakešujeme, to je super, ale potom tam běhne nějaký robot a začne co vteřinu vymýšlet různý kombinace těchto adres, tak nám najednou prostě také zase přeteče. Tady ten tool, asi kdybyste se na to chtěli podívat, jmenuje se SQL Map, který to řeší, dáte tam víceméně URL jenom a ona vám to prostě propenetruje a zjistí, jestli jste zranitelní nebo nejste. Jo, tak my jsme to měli potom tenhle tool nám ukazoval tenhle konkrétně Michal Špaček na školení bezpečnosti, co jsme měli v rozhlase, tak se mi konečně spojilo, jak vznikají tyhle dotazy, jakože to je fakt zatím tenhle tool. My na to máme nějaké automatické řešení, tady na řešení tohoto konkrétního problému, který tady rád vám je řeknu potom, nechci tady říkat úplně teďka do záznamu,
z jistých důvodů, takže řešíme to automaticky, tady tenhle problém. Podívejte se do logu, jestli tam ten problém nemáte taky. Jo, pokud máte rychlý views, nevadilo by to, u nás to byl fakt velký problém. To byly úplně, jako vždycky bylo vidět, jak celý web jde do háje. Takže trošku přetekám do basketbalu, musím trošku zrychlit. Takže budou další typy. Zkuste se vyhnout velkým modulům. Prostě tyhle dva moduly je úplně největší hell, protože mají asi 150 000 různých nastavení, z nich potřebujete většinou jedno. A to je prostě udělej mi jednoduchou sitemapu všeho, anebo prostě nastav mi 4 věci do metatagu. Všechno si napíšete custom kódem asi tak za půl dne a ušetříte tady tyhle dva megabalíky. Jo, obecně si myslím, že třeba tyhle moduly nebo it views je dobrý nástroj na prototypování. Potřebujete rychle odbavovat požadavky, potřebujete to rychle vyřešit, tak to máte vyřešený. Ale potom, když máte čas, tak byste se měli trošku jako zastavit a říct si, hele, co kdybychom prostě mysleli toho megabalíku kvůli generování jednoho XML-ka, dnes si nenapsali prostě tolik kódu, který mi to XML-ko vygeneruje taky. A rychleji, protože přesně ho bude generovat tak, jak chci. My jsme si nechali specifikovat a máme vlastní modul na XML sitemapy, protože jak máme těch 60 stránek, 60 domén, tak samozřejmě řešení bylo jasný. XML sitemapa, podívat se, že na všechno je modul, tak napíšeme do Google XML sitemap domain, je tam modul na to krásný, stáhneme si ho. Jenže ono se potom spouštěl všechno v jednom kronu pro všechny weby naraz. Protože najednou se ten člověk, ten modul, se snažil vygenerovat prostě těch asi 2 miliony jako nějakých věcí, ještě ten modul funguje hrozně. Nám to zabilo kron. Jo? Nám jsme regulárně někdy v noci s tím omylem zrušili kron, který potom nedobíhal třeba další půl dne. Nechali jsme si napsat vlastní modul podle naší specifikace nějakým externistama a teďka to trvá, všechny weby jsme schopni jako udělat kompletně, vždycky to XML uděláme znovu v noci a trvá to asi 3 minuty. Jo, celý, takže se vejdeme do toho cron okna. Metatagy půjdou další, velmi brzo. I u těch menších modulů je dobrý se vždycky podívat, jak fungují. Další modul, na který nám to stojí, je view content cache. Jak jsem říkal, je to cache, které si u toho viewčka nastavíte, jaký content type má hlídat a pokud se modifikuje, tak se ta cache zruší, jinak tam leží. Samozřejmě s tím naším případem, když si představíte, máme 4 weby, všechny mají nastavený viewčko, že tam mají být články, s nějakou source domainou. To znamená, tam jdou vždycky jenom vltavský články, jenom radiožurnálský články, jenom waveový, jenom dvojkový, to jsou různý stanice a toto. A na všechny aplikovaná tady tahle cache, view content cache. Prostě ten modul, co vám prostě Drupal repozitář takhle vrátí. Akce, zedituju článek z Vltavy. Jo, prostě vím, že tenhle článek může být zobrazovat se na webu Vltavy, nikde jinde. Protože vím, že všechny ty výučka mají nastavený filtr na source doménu. Jenže co udělá ten modul, invaliduje všechno, protože všude je ten typ article. Takže jsme si nechali, že máme vlastní modul malý, který řeší vazbu na domény, jenom source doménu a ten typ. A je to asi dál optimalizovaný pro naše use case. Takže další věc pořád znamená koukat jako do logů, co trvá dlouho, do SQL logu, co trvá dlouho a zkoušet prostě takhle to zlepšit. Bohužel out of the box, Drupal, takhle velký web není schopný jako utáhnout, což je v pohodě, protože to prostě obecný systém, ne systém na tohle, na naše custom řešení. Že jo. Typ číslo 5, přemýšlejte o ad hoc řešeních, to je moje oblíbený, protože pak můžu dělat PHPko, nemusím dělat tolik Drupal. Věc třeba iRozhlas, teďka aktuální věc máme na iRozhlas, když běží online, hrajou Češi, tak na všech stránkách, úplně na všech těch 200 000 stránkách, nebo kolik tam je víc, 400 000, je tenhle proužek, který pravidelně se prostě aktualizuje o to, kolik je, jaký je stav. Jo, se zpožděním pár vteřin by to mělo být. No, teďka vlastně trošku víc, ale to je jedno. Zase. Problém je, když by člověk jako byl příliš zahleděný do Drupalu, tak nastává takzvaný love the instrument, když máte kladivo, všechno vypadá jako hřebík. Jo, prostě cituje se Mark Twain, zrovna z Wikipedie vykopíroval, že to samozřejmě takový ten citát, který se přizvuje komukoliv jinému, jo, pravděpodobně uvíte, že ho řekl Hitler, Mussolini, kdokoliv, tak není to od Twaina. A zase, uspůsobil jsem si ho pro naše potřeby. Každý, když máte web na Drupalu, tak máte pocit, že se jako, nebo občas se stane, já jsem právě to dřív dělal, že musím na to napsat modul. Jo, prostě dělám, jsem Drupal ekosystému, budu dělat Drupal, ne? Tak co? Ne vždycky to je ideální. Jo, tady vlastně u téhle věci konkrétní, to nakonec dopadlo tak, že jsme si napsali úplně bokem takhle dlouhý PHP, který nám z nějakého XML pravidelně stahuje, si stáhne to XML od nějaký dodavatel těch výsledků, vypárcuje si z toho domácí venkovní score, dá to do nějakého JSONu, JSON jde do varniše, a ještě tady zároveň nějaký kus kódu, který řeší invalidaci toho varniše, když se změní stav. Jo, když prostě někdo dá go, tak aby se to v tom varniši invalidovalo, takže mám někde na serveru, někde jinde mimo Drupal leží malý JSON, ve varniši, takže ještě rychleji. A tady tenhle proužek se ho pravidelně jenom doptává Ajaxem a zaktualizuje se to. Jo? Protože obecně, když děláte tady tuhle věc, že máte nějaký online, tak vlastně si způsobujete DDoS, permanentní. Jo, když máte věc, která se pravidelně doptává backendu o nějaký nový data
a kouká na to třeba 1000 lidí, tak máte DDoS o 1000 strojích, víceméně permanentně, takže s tím musíte počítat s takovou věcí. Kdyby za tím celým byl Drupal, který jako probublal tím vším, aby vám někde řekl jako jedna jedna, tak to bude problém. Dávat to do normální cache je taky problém, protože potom těžce dosáhnete nějakých jako fakt velmi malých vteřinových jako invalidací, aniž by se s tím museli příliš drbat. Typ číslo 5A. Jo, to... Jo, je to tak, spoustu věcí by šlo dělat třeba líp. Máme i u starých článků, musíme mít poměrně malou cache, tady kvůli těm věcem, co musí být aktuální. Jo, to je typická věc, která byla mnohem líp vyřešená, že by tam byl nějaký placeholder, který se tam prostě šupne cestou až a tím pádem třeba více krok starý stránky by mohly být prostě v HTML na věky. Jo, ale nemůžeme si to dovolit teďka v tom současné infrastruktuře a tak dál, protože by bylo trapný tam mít prostě datum z před minulého dne, jo, nebo před rokem, to by nešlo. Tak, můj oblíbený, nebojte se sáhnout do jádra. Nečtěte to, protože úplně dole na téhle stránce, kdy vám to zakážou, je napsaný OK, maybe. A to je váš, to může být váš případ, kde občas my jsme se třeba doplňovali jádro o nějaké logování, o nějaké věci do watchdogu, které právě jsme potřebovali pro naše účely. A prostě než se snažit vymyslet nějaké řešení takhle, aby to bylo jakože Drupal way, tak je jednodušší prostě jít do toho node.modul a napsat tam ten watchdog, jak potřebujete, protože jo, to vaše řešení, víte, co, o co tam jde a tohle je nejjednodušší. Další věc, co jsme tam dávali do image modulu, tady nějakou možnost, taková ta věc, co dělá ten obrázek na základě image stylu, tak tady nějaká možnost si definovat URI, který, když obrázek neexistuje, tak se použije jiný URI místo něho v tu chvíli. To má potom výhodu, když si stáhnu produkční databázi k sobě, tak tam mám obrázky, protože si nadefinuju jeden obrázek někde v settings a místa všech obrázků, který jsem přestávat nechci, tak se mi tam něco hodí takhle. To je taková užitečná věc. Zase mohl bych vymyslet možná nějaké jako správné řešení, ale proč to dělat, když prostě ten systém je náš a tohle je jako v pohodě. Čitel, jenom si samozřejmě při updateu musím dát pozor, abych si to nepřepsal zpátky. Typ číslo. Zrychlím ještě typ číslo 6, feature flagging, skvělá věc, prostě když dáváte nějakou věc, o té si úplně nejste jistě, jak se projeví na té produkci, dejte se na to variable, to skvělý UI, skvělá věc, máte jednoduchý, prostě možnost zapnout to, vypnout to po deploy, abyste nemuseli revertovat. Jo, prostě ukážu vám to na konkrétních věcech. Ukázal bych to vám to live, ale mám tam různý tokeny poschovaný a tak. Nezdržujte typ číslo 7, nezdržujte se z UI. Jo, proč si psát nějaký cool prostě Ajaxový formuláře, když si prostě to všechno můžete švihnout do jedné text array a vyřešit to až v tom kódu jako ručně. Jo, tady to je třeba nějaká minimální cache pro minimální nastavení cache na věc, na kterou se taky zapomíná u views, tak se udržu nějak takhle a prostě v tom místě, kde ten kód potřebuju, z tohle prostě rozparsuju, najdu tam ten řádek a zjistím to číslo. Jo, trvá to tohle nic, protože napíšete jednu položku do variable info, kdybych se na tohle chtěl napsat UI, tak tím můžu strávit týden a jak to různě si ho mazlit, ale proč, jo, když to používáme my jako vývojáři. Profiltujte, mám si nějak špatně nástrojem, ne selským rozumem, tady byl jaký krátký demo. Koukám, to je do 15 mám čas, jo, jenom. Nevadí, když se přetáhnu o 10 minut. Demo Black, skvělá věc, skvělý nástroj, ukážu rychlosti jenom. Právě věc toho třeba jsme, když jsme zrychlovali stránky, obecně optimalizujte to, čeho máte hrozně moc URL. Má, když já získám na homepage, uspořím půl vteřiny, tak je to krásný, ale vzhledem k tomu, že stejně na cache je to celkem jedno. Lepší, když ušetřím 50 milisekund na článku, protože článku je potom 200 000. Takže to vynásobí mnohem víc než ta jedna homepage. Používáme nástroj Blackfire, což je skvělý profilovací tool. Za chvíličku vám k němu ještě řeknu víc. Tady vidíte třeba, jak se profiluje jeden článek. Můžete si právě u něho potom strmat takový ten call graph. Věci, část toho už má Drupal 8 v sobě přímo, ale třeba tady ty timeliny toho běhu tam nejsou. Tady často bylo vidět, že hodně času trávíme v page managerovi a ještě tady někde v renderování metatagů. To jsou věci, které si na iRozhlasu řešíme bokem. Takže právě jsem udělal se hack, nebo polohack do modulu, teďka to nevidím, page managerovi, že mám možnost pro danou doménu ten page manager úplně vypnout, jako přeskočit ho. Což je přesně ten feature flagging, že kdyby se mi to můj nápad rozbil, tak ho můžu rychle vypnout. A díky tomu, že si vypnu tady tyhle dva moduly, respektive aby mi do toho ten modul naházel svůj kód,
tak jsem byl potom schopný to stáhnout třeba o 300 milisekund na článek. Což třeba věsta mě vůbec nenapadla, že prostě nějaký modul, který já nepoužívám, my svýma nějakýma hukama, altrama, v tom udělají takový rozdíl na tom i rozhlasu. Ale doufám, že to projeví, možná to má vliv, vzhledem k tomu, že to ukazuju z lokálu i další věci. Ale vidíte, že předtím tam byla vteřina něco, teďka tam je 700 milisekund. Jo, takže takováhle věc pomohla k tomu ten nástroj Blackfire. Jo, tady vidíte srovnání. Nezalekněte si tady toho, když se na to podíváte, jakože to stojí peníze, protože když zaskrolujete, tak je tam hack edice, která je zadarmo. Takže doporučuji, prostě kdo to neskoušel nikdy, určitě to zkuste. Najednou člověk se úplně tak otevře nový vesmír, že vidí, co ten kód dělá. Jo? U ad hoc u vlastní aplikací to člověk jako pochopí, protože prostě ten kód je z hora dolů a je docela jasný, ale ten Drupal, jak tam má ty různé odbočky, tak jako jste víceméně bez šance zjistit, jako co přesně to zpomaluje. Tip číslo 9, znejte svůj provoz. Ideálně u velkých webů důležitý je poměr, kolik vašeho provozu jsou roboti. Tohle na load balanceru vidíte, že to je kolem třeba 12%. Na web serverech rozhlasu je to momentálně kolem 70%. To znamená takový ten ostrý traffic, co jde, co musíme řešit, tak je u rozhlasu 70%, jo, kvůli botům. Takže se dobrý potom třeba zkoumat přes nějaký tooly svůj traffic na web serverech, ne na load balanceru, a na web serverech a rozkliknout si třeba ty roboty, podívat se, jak mají ten poměr, kteří tam jako nejvíc tropí neplechu a říct si, který ty boti jsou pro mě relevantní. Jo. Nikdy si nezablokuju Google bota, ale tady nějakou samrušu, ME bot, to všechno může jít pryč. Všechno zakážeme a tím si postupně ulevujeme tomu Apache. Na tohle doporučuji nástroj GoAccess, prostě nad normálně logem z Nginxu nebo z Apache, vám to prožené, udělám z toho skvělý vizualizace. Tady jsem měl připravený několik skvělých výbuchů, který vám ukazovat nebudu, protože na to není čas. A aspoň se odvedu typ číslo 11, a to je, znajte, jak se to u vás má s kešováním Redirectu. To byl vlastně náš největší průser během voleb komunální 2018, protože to řešení, co jsme měli dodaný, aby tvrdilo se o něm, že kešuje správně i redirecty, tak nekešoval redirecty. Jo, což samozřejmě jsme o tom měli nějakou tam řešení, který přesměrovávalo na základě nějakého IDčka na nějakou URL výslednou, tak tohle vždycky prošlo na ten backend a takhle to dopadlo. Jo, to je nějaký graf rychlosti. Úplně jsme to měli prostě ten web přestřelený víceméně na 3 hodiny. A tip číslo 12. Ze všech knížek, ze všech článků, co jsem od Drupalu, o výkonu Drupalu, jako high performance, přečetl, tak tohle je jediná, která mě připadá, že fakt dává jako užitečný typ, je čtivá, je tenká, je nabitá, prostě zajímavá věc. Kdybych si ji přečetl na začátku, tak je spoustu věcí, co jsem tady ukazoval, nemusíme zjišťovat v rozhlase jako tou těžkou cestou, že to rozbijeme a pak to zjišťujeme a viděli bychom to rovnou. Jo, třeba tam přímo věta, že jako na světě je příliš mnoho Drupalů, které jsou závislé na jedné memcache. Jo, přesně tam bylo takhle ta věta, že škálujete web servery, tak máte škálovat memcache. Závěr. Buďte pragmatičtí, když máte velký web, prostě už nějaká ta jako krása a Drupal čistota občas musí jít stranou, protože nedá se nic dělat. Něco jde zoptimalizovat hardwarem, že posílíte, ale ne všechno. Nebojte se ad hoc řešení. Jo, prostě znáte jiné technologie, PHP je třeba skvělý na to, aby si napsal nějakou mikroservisu a ta věc jenom komunikovala. Tu a tam pracujete s produkční databází, protože zase náš problém byl, že třeba při vývoji část těch sitebuilderů pracuje s nějakou testovací databází, která má 5-10 tisíc uzů, to je celkem jedno, ale prostě zlomek, takže ty views, to všechno rychlý najednou, všechno je nějaký stejně. Že tu a tam si tam prostě nahrnout fakt těch milion uzů a pak najednou člověk zjistí. Zjistíte co nejvíc dat o svým systému a koukejte do nich. Jo, jde to i levně, nemusíte si stavit žádný Elasticsearch stacky s Kibánou a tady tyhle věci, prostě i ten watchdog, ten syslog z watchdogu a logy jdou zjistit. Koho by třeba zaujal ten nástroj Dr. Log, tak se k ní zastavte, pokud by někomu byl užitečný víc lidem, tak já to klidně šupnu někam na GitHub nebo tak, jako to není nic, co by bylo. Je to trošku specifický pro nás, ale asi by to šlo minimálně jako inspiraci použít pro kohokoliv jiného. A pokud bych měl nějaký tip, jako kam se zlepšovat nebo co řešit, tak prostě neřešte, neučte se React, neučte se Vue.js, učte se prostě SQL, Explain, abyste chápali, co se děje v databázi, učte se profiling, jako vyzkoušte si ty nástroje, jak zjistit ty úzký hrdla, když jste backendisti. A další prostě obecně u těchto webů, prostě bez X debugu nemáte šanci. To znamená, jako myslet, že budete takový web v Sublimeu, pokud si nerozchodíte X debug, prostě dělat vardumpem, nějaký má RDPM, to je jako ten mnohem větší jako pravěk, než to, že používáme Drupal 7, podle mě. Jo? Tak, fun fact. A ještě tip na závěr, ne všichni tam zjistě znají gitlog pomlčka velký S a nějaký string, najde vám to poslední commit, ve kterém byl ten string jako daný v diffu. Super nahledání, když potřebujete prostě vidět historii nějaké funkce třeba, nebo kde se tam vzal najednou nějaký string a git blame vám ukážem ten poslední. Tak gitlog pomlčka S je poslední závěrečný tip.
A ještě poslední slide na budoucnost. Malý, chystáme v rozhlase velký projekt nový, jmenuje se Můj rozhlas, bude to největší audioportál na českém internetu. A takhle jste jedni z prvních, kdo vidí ten screen a ten už bude v Drupalu 8, protože už najednou už nemusíme, jako nebudete navázaně ty stejný data, takže tam už jdeme Drupalem 8. Ostatní weby budou na Drupalu 7, ještě tak 10-15 let si myslím. Že díky a spíš to bylo tak jako, jak jsem říkal, mix různých věcí, pokud by vás cokoliv zaujalo, budu tady prostě do zítřka, chtěli byste nějaký, o nějakým tématu se pobavit, vidět třeba kód, ukážu víceméně cokoliv, jenom jsem nechtěl některé věci promítat tady, jako úplně, aby byly veřejně na internetu, ale nemám důvod se o ně nepodělit, víceméně to stejně vzniklo za vaše koncesionářské poplatky často, tyhle věci, protože to je služba rozhlasu, takže na tím máte vlastně i nárok se na ně podívat, takže klidně přijďte. Tak díky.